Ahoj, vítejte u dnešního videa. Dnešní video bude mazec. To vám slibuju, protože já jsem se rozhodla, že udělám takový trošičku netradiční video, který si myslím, že u nás ještě nikdo netočil. A to je to, že jsem si vybrala takový opravdu hodně extravagantní instagramový outfity z amerického e-shopu Fashionova. Já na Fashionově nakupuju docela ráda, prosím vás, není to sponzorovaný. A od vás bych dneska chtěla, abyste mi dolů do komentářů napsali, jestli si něco z toho mám nechat, nebo jestli to mám teda vrátit, jestli to můžu nosit. Fashionova je takový opravdu hodně trendy obchod, se dalo říct internetovej. Já to vidím všude po Instagramu, mají tam fakt neskutečně bláznivý kousky. Tady jsem si připravila za mnou zrcadlo, abych to mohla zhodnotit a aby ten první jako wow efekt jste viděli na kameru, co na to řeknu, jestli mi to bude sedět, jestli budu vypadat jako úplný magor. Za kamerou bude zaostřovat Míra, takže možná se dočkáme i komentáře od něj. Takže jdeme na první outfit, jo. Jinak jsem ještě chtěla říct, další videa budou kosmetický, ale tohle jsem prostě musela, protože jak mi přišel balíček, tak jako jsem říká, že to musím natočit. Tak já se jdu na sebe podívat. A tohle je teda takový hodně krátký tričko. Já vám možná budu někam vkládat obrázky, jak to vypadá u nich na e-shopu. Je takový batikovaný s nápisem a měli to tam právě s těma bílejma džínama, který se teda myslím, že vzhledem k tomu, jak je to triko krátký, by mohly být vyšší, jo. Malinko mi vadí, že mi to nekraje pupík, takže to bych brala vyšší, ale jinak jako bych řekla, že ty džíny sedějí fakt hezky. Jsou stretchový, jsou příjemný, mají bezvadnou výlku, líbí se mi, že právě nejsou úplně dlouhý, že jsou nad kotníky. Jako myslím si, že tenhle ten outfit je v pohodě, až na to odhádní břicho docela hodně, tak ale myslím si, že tohle bych zvládla nosit a že to není zas tak strašně extravagantní, že to je celkem v klidu. Co si o tom myslíš ty? Za mě je to úplně v pohodě a dal bych tomu klidně i nějaký světlý džínový šortky. Takže hele, zatím vás opravdu šetřím, to jsem si sestavila outfit, který teda to tričko je z Misguided. Já tam možná zamíchám občas i jako jiný kousky z takových těch trendy e-shopů, že to nebude čistě jenom prostě z té Fashionovy, ale hlavně z Fashionovy. A objednala jsem se na Fashionově právě tyhle ty džíny a říkala jsem si, že by to mohlo být takový pohodový. A už jak cítím prostě, jak to mám na sobě ty džíny, tak bych řekla, že mi skvěle seděj. Jo, takhle vám to schválně ukážu a když se právě kouknu teda do zrcadla, tak ty džíny jsou pecka. Fashionová je docela vyhlášená tím, že má právě skvělý džíny. Přijde mi, že to dělá i fakt jako hezký zadek. Nevím, jestli na té kameře to dokáže to zhodnotit, ale když se takhle kouknu, tak bych řekla, jako, že dobrý. A tričko s nápisem USA, OK USA, to se bude určitě líbit Mírovi. Dala jsem si k tomu teda takovýhle Nike, bílo-červený. A jako myslím si, že i když to triko je zase teda crop top, co se teďko nosí, ale tak džiny mají jako docela vyšší pas, tak toho břicha nekouká za stolik. Takže tohle je outfit, který bych byla schopná nosit běžně třeba na výlet, já nevím, na nákup. Prostě takový úplně klasický pohodovej. Pohodovej look, no. Co na to říkáš ty? To je skvělý, mně se to hrozně líbí. Líbí se mi hrozně ty boty a celá ta červeno-bílá kombinace, bílo-červená. Tak teď to tady začne být zajímavý, jo? Já si dávala sundal takhle brejle. Jsem zvědavá, až se na tohle kouknu, protože to je takový jakoby skafandr. Oni to tam měli teda s brejlema rozepnutý, já si to radši takhle zapnu. No a jdu se na to podívat, jo? Já jsem to zkombinovala teda s pantoflema, takovýma těma chlupatejma. Ty jsou od Vietnamců, ty mají tady v Hradci asi za stovku. A ty brďo, co na to říkáte? To je mazec normálně, tohle to teda. Ty jo, ale tak jako já jsem asi divná, ale mně se to docela líbí. Mně se to docela líbí, já nevím. Mně to nepřipadá špatný. Sice jako, jo, nevím, kam bych to nosila teda. Fakt nevím, kam bych to nosila tohleto. Právě, že to dělá docela hezkou siluetu. To mi připadá, že to dělá pěkný celkem křivky, tady ten overall. A je to teda pohodlný a příjemný. Je to taková stretchová, já nevím, jestli v tom je i bavlna, ale je to fakt docela příjemný. Mně se to taky hrozně líbí, ale přijde mi vtipný, že si na Maledivách říkala, že tě šnorchlování za stolik nebere a hned jak se vrátíš, tak si objednáš skafandr a neopren. Vypadá to jak neopren, co? No, jako do té vody by to bylo super, ale mně se to hrozně líbí. Jo, jako není to špatné, ale jak bych tohle měla nosit? Tak jdeme dál, jo. Další opět overall, tentokrát ale dlouhý nohavice, dlouhý rukávy a má to zase takový ten 80-kový vzor tady těch pruhů, který se mně strašně líbí. Já jsem k tomu vzala teda takhle tenisky, bílo-červený, jdu se na to mrknou. No, vypadá to trochu jako kombinéza, ale že teda jo, nebudu lhát.
Vypadá to trošku jako kombinace, ale že já jsem se ještě k tomu vzala tyhle ty červený brýle, který mi připadá, že se k tomu hodí. Tenhle ten tvar teďko se hodně nosí, taky to vidím na Instagramu. Jo, ale mě ani tohle nepřipadá úplně blbý. Jsem divná, možná, no já vím, že nepište nic, já vím, že byste napsali, že jo, ale celkem mě připadá, že to totiž fakt dělá hezkou postavu tady ty věci a je to hrozně pohodlný, můžete se v tom svobodně hejbat. Mně se to taky líbí, tohle to nosí bobisti. Na zimní, no fakt, kokosy na sněhu, ty měli takovýhle kombinézy, ještě kdyby si dala tu kapuci, tak je to úplně přesný. Počkej, tak já si dám schválně tu kapuci, a tak to asi není úplně nanošení ta kapuce, jo, to je... No, to asi pak ne, to vypadá... Proč ne, když je to hezký? Chtěla říct šprcka, pardon, ale tak... Tak tenhle hoščicový set, protože na té fashionově mají spoustu takovýchhle setů, jsem se objednala, protože mám hrozně ráda tuhle barvu a přijde mi, že k opálení pokožce je hezká. Bohužel, ale teda musím říct, že... Jako, jo, sedí to docela hezky, malinko možná tady ta guma je větší v pase, tak 2 centiáčky. Ale já teda nevím, jestli vám to chci ukazovat, jo, ale přijde mi, že to je strašně průhledný. Že to je fakt taková tenoutá látka, vidíte to i na těch kapsách. Jako nevím, a to mám pod tím tělový kalhotky, jo, takže to nejsou žádní, který by jako oslňovali a strašně se tam rýsujou. Takže to mě trochu zklamalo, že to je takhle tenoučký a... Ale zase jinak je to hezký a líbí se mi i ta dílka sukně, která je pro mě teda netradiční. Nevím, jestli mi to úplně sluší, ale... Nevím, no, tady ten set, možná kdyby ta látka byla silnější, tak by byl super, ale takhle nevím, takhle asi palce dolů. Co si o tom myslíš ty? Mně se to líbí hodně, já myslím, že sportovní móda ti sedí, nejsem úplně fanda té barvy, takže, ale jinak je to hezký. Tak, další outfit, jo, a na tohle jsem teda hodně zvědavá, až se na to podívám, protože strašně se mi to líbilo na stránkách, ty kalhoty, a zdá se mi, že dobře seděj. Jo, tak ty jsou super. Ježíš, ty jsou super, ty jsou úplně roztomilý. Co na to říkáte? Ty jo, ještě zvonáče takový sedí dobře i v pase, i na zadku. No a já jsem si k tomu vybrala tenhle ten top, protože už tam vlastně, oni tam k tomu měli, myslím, jiný a ten už měl nějaký vyprodaný, jo, ten už prostě jsem na stránkách nenašla. Jako top sedí dobře, i se mi to k tomu líbí, ale teda když se takhle kouknu, tak nevím, co to má být tady za ty věcpávky, to je úplně strašný, jako. Já nevím, jestli se to bude dát vyndat, protože to vypadá fakt šíleně, to je tam strašně vidět a hrozně se to rýsuje. Podle mě ten top to úplně kazí, jinak by byl nádherný. Ty se směješ. Já se směju, mně se to nelíbí. To já jsem... mám hippíky rád, ale vzít nějaký ubrus, udělat z něj kalhoty, ještě navíc do zvonu, potom ze záclony udělat top, dát na prsa nějaký molitanový pokličky, tohle ne, tohle fakt ne, jako. Tak já myslím, že tohle se vám bude líbit, protože to se líbí i mně, to je můj styl, jednak je to nádherná barva, královská modrá. A na té fashionově se, jak vidíte, dají najít i kousky, které jsou celkem jako elegantní. A podle mýho názoru dobře nositelný, protože tohle vypadá fakt hezky. Ani si z toho vlastně nemůžu udělat srandu, protože tohle ten overall je úplně v pohodě, je krásný a myslím si, že se ho fakt nechám určitě. A vynesu na nějakou třeba i společenskou akci nebo něco takového. Skvělý. Barva, střih, všechno. To je aba jak vyšitá. Aba, jo? No, ne, to není aba. No, je, ty možná, taky nosili. Já bych možná ocenila, kdyby byl o kousek delší. Protože já teda mám ráda, že když se potom vemu vyšší podpapky, tyhle jsou docela nízký. Tak když je to až na zem. Já jsem právě vzala i nějaký overaly a takový elegantnější kousky, aby jsme se z toho jenom nedělali prču. Ale upřímně řečeno, co na to říkáte, já se na sebe takhle koukám, hrozně se mi líbil ten střih na modelce, vypadal to krásně, tady ten prostřih na tom břiše je moc hezký. Ty mašličky na rukávech, které teda nejsou jako moc precizně udělaný, se tady Míra pokoušela zavázat, musím to, nešlo, on nedokáže zavázat mašly, nechápu. Ale jako nevím, jestli to úplně sedí, připadáme to dost možná volný, nevím, jestli to tak má bej. Zase, snesla bych to o kousíček delší, protože když bych si vzala vyšší podpatky, tak to bude krátký. Nejsem o tom přesvědčená. Co si o tom myslíte vy, co si o tom myslíš ty, mi řekni. Mně se to moc nelíbí, podle mě ti to nesedí, je to takový neforemný, takový divný, splácnutý. Tak, máme tady další overálek, jo. Pozor na to, tentokrát vlila od stínu a je takovej hodně jako sešívaný. Já jsem to zkombinovala zase s bílejma. Keckama, ale dají se k tomu vzít určitě i černý. Tenhle ten je hezký barevně, hrozně se mi barevně líbí. Zazadu je to dobrý, že to je i černý, to vypadá pěkně a zepředu teda právě takhle sešívaný, akorát to vím, jestli mi úplně tak sedí. Zase se to dá rozepnout. Co? Mně se tam ty líbily víc. Že jo, že byly tam ty lepší než tady ten, tak ten možná bych teda vrátila.
Já nevím, tady mi to připadá, že mi to dělá takový jako... Varhánky. No a možná až jako kejmotou trochu, nezdá se ti? Já nevím, já se musím být prohlídno. No, tady mám ukázala takhle na cover. Že to tak jako ne, úplně možná, i když ne, není to... Nevím, možná to mám nějak blbě tady daný. Já tady mám ještě pár kousků z Sheinu a z Misguided, takže to se taky ukážeme, protože jsem si objednala taky takový instagramový looky. Tohle je teda podle mě jeden z nich. Teďko se hodně nosí tyhle ty široký jakoby tepláko kalhoty s těma kroužkama a oni k tomu mají i takovej crop top. Musím říct, že z tohohle se taky proč udělat nebudu, protože se mi to normálně líbí. Co ty na to říkáš? Taky se mi to líbí. Normálně se mi to líbí. 90kový disco. No, je DJ to. DJ Bobo a tak. DJ Bobo, no. Ježíš, na DJ Bobo jsem byla na koncertě, to asi už nikdo z vás nezná vůbec. A tohle bys si tam klidně mohla vzít? To bych se mohla, ale ono je to trošku průhledný, takhle se mi zdá. Tak další look, jo. Sledujte, takhle to vypadá. Já tady na to koukám. Upřímně, jako zkombinovala jsem teda z Misguided takovej crop top, tady s tímhle tím, to vím, že se hodně nosívalo v 90kách taky. Potom saténový takový tepláky s proužkama. A tenisky, Nike teda na nohách, oni občas tady těm outfitům nosejí i podpatky, ale to se mi jako moc nelíbí. Ale podle mě to jako není špatný, je to teda každopádně hrozně pohodlný. Líbí se mi barevná kombinace. A ty saténový tepláky jsou docela hezký, když vypadají malinko jako kalhoty od pyžama. Co na to říkáš? Já bych možná dal jen tričko, mně se to takhle moc nelíbí, ale mně asi se nelíbí spíš ta móda těch tepláků, to bude asi tím. Tak máme tady takovýhle sportovní poslední look, připadám si jako ze Spice Girls, to jste viděli už na vlogu a vlastně i na Instagramu, takže to nebudu dlouho okecávat. Musím říct, že tyhle ty tepláky, ty se fakt nosily v 90kách, brácha je měl na chalupě, vždycky to nosilo nějaký opravy a tak a já teď to nosím normálně. Já musím říct, že i když je to takový teda extravagantnější, tak se mi to ale docela líbí a když jsem to měla na sobě v tom vlogu, tak jsem se tady v tom looku cítila fakt dobře celý den a hlavně taky zase pohodlně. Já nevím, já mám pocit, že ta sportovní móda mi docela sedí. S tím já souhlasím, já si myslím, že ty seš typ na sportovní módu vyloženě. A kdykoliv si něco takového vemeš, tak se mi v tom líbíš fakt jako hodně. Takže... Jo, takže mám asi tepláky a crop topy, jo? Nemusí to být tepláky a crop topy, ale sportovní móda obecně. Tak to by pro dnešní video bylo teda úplně všechno. Napište mi dolů do komentářů, co na tuhle módu bláznivou říkáte. Jestli vůbec tady byl nějaký outfit, který se vám líbil, jestli vám něco připadá úplně totálně mimo nebo praštěný, jestli byste něco nosili, napište mi, co si mám nechat, co mám vrátit. Já se pokusím odkazy na všechny ty věci dát dolů do infoboxu, ale nevím, jestli to teda úplně všechno dohledám. Tak jo, mějte se krásně, já vám děkuji za zhlédnutí, za všechny komentáře, lajky, dislajky a budu se těšit příště. Ahoj!